Čau lidi, vítám vás u hry Car Eats Car 2 Mud Dreams. Tahle hra je sice dětská, ale zábavná. My jsme udělali 2 levely, teďka se vrhneme na 3. Trošku jsme se vylepšili, dá se rubíny vyměnit za kolečka si můžete koupit bodáky, obranu a tak dále. Pak máte různé ocenění a to. Já to při videjku nestopuju, až budu jezdit. No ale občas to střihnu. Ale na začátku ne, abyste viděli, co to je za hajzlíka. Jmenuje se Strider. Je rychlej, teda, podle mě. Máme větší srdíčka, jak jste si mohli všimnout, teďka se zlítnem. Zetkem zlítáváte, mezredníkem dáváte bomby a ovládáte šipkami. Ježiš, Smokoko. Podporuje to Smokoko, nějaká hrací ta. Tak vždycky tam máte třeba napsaný nějaký znak nebo něco, že jo. Teďka, když vám to ukáže bomby, tak tam vidíte, že tam máte prostě bomby. Teďka máme 1 bombu. My jsme si už koupili nejlepší bombu, co může být. To je tahle. Ji vám ukážeme. Teďka se poboženem. Má celkem velký odpich. Podle mě. Jdou po nás dva blbci. Jeden nás už dohání. Je to nám jedno, protože stejnak bychom je dali. Jubi! Bungee jump. Juhu! Taky nějaký velký skok vám taky něco ubije, ale to si neberte vážně. To třeba teďka nám ubralo hodně malinko. Třeba ten blbeček, takhle ho podjedu a spadne. Na nás. A jo, tenhle. Jo, dobrý. Teďka jsme obsazeni. Máme problém. Jdou na nás 4. My jsme jenom 1. Sakryš, ale dostaneme se z toho. Už po nás jdou 5. Rychle. Help me. Bacha. Je to někdy obtížný, ale když máte bodáky, tak se prostě postavíte. Tohle to už zabilo, takže už v patách nemáme nikoho. Jenom ty 2. Nemám žádný nitro, ale teďka bude mít bombu, takže jim to ukážem. Ha, teďka to bouchne, teď. A zničilo to oba. Už za patama nemáme nikoho, jenom ty 3 blbce, ty jeepy takový. Jmenuje se Mat. Motkanička. Já to teďka střihnu a ukážem vám, jak jsme dopadli na konci. Tak znovu vás vítáme, jsme skoro u konce, udělali jsme bungee jumping a kapku jsme je zablokli. Máme ještě 1 bombu, tu na konci vystřelíme, jubi! Drž. Koukneme se a necháme se popohnat. Jo, sudy rozzničila, bacha, tyč. Dodělali jsme 3. level. Teďka vám ukážu, jak se to updateuje a budeme končit. Pak vám ukážeme bose a nějak to prostě auto. Šetříme se jisto na bodáky, takže si to vyměníme. Teďka vám řekne, co bude po bossovi, až natočíme další video. Takže ahoj, v příštím díle jsme chtěli natáčet hru Infinitum. Je to taková strategická hra.
infinitum a tuhle hru vám dáme do popisu videa. Můžete vyměnit diamanty za ty rubíny, nebo takhle, ne, ty diamanty vyměnit za ty kolečka a kolečka vyměnit za ty diamanty. Já teďka vyměním diamanty za ty kolečka, takže teďka máme 862, takže to jdeme to. 300, 800, máme jich 8, máme 50, to jde. Potřebujeme jich 100. Můžeme si koupit to, ale my ne, protože si šetříme na ty bodáky. Tak my budeme končit, tak se zatím mějte. Zatím čau!